Peníze nikdy nevypadají blbě. Vypadají blbě, když směřují křížným lidem, no? Proto jsme tady. Tak jedu. Takže pan doktor, dnešní akce tady na Váze jsme náměstí. Tady vidím, že lidi podepisují petici. Jsme za petici, proč na svátek upálení nebo připomínka upálení mistra Jana Husa v Kosnici. Je to petice za uzákonění obecného referenda. Podle principu, že občané mají právo rozhodovat o všem, o čem mají právo rozhodovat poslanci, jejich zastupitelé. A proč 6.7. No právě proto, že to je upálení, je to výročí upálení mistra Jana Husa, který byl velkým bojovníkem za pravdu, za svobodné hledání pravdy a za spravedlnost na společnosti. To husické hnutí, které na ně navázalo, sice jeho myšlenky trošku zradikalizovalo, ale to jádro, ta podstata už tam všechno byla. Je to velká právě postava našich dějin, ke které se hlásili i zakladatelé našeho prvního samostatného státu, včetně prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. No, doktor, mluvil se taky o tom, o církevních restitucích. Ty byly součástí vlastně jakoby... Že jsem viděl nějakou ptávku, že tady byl mluvit o církevních restitucích. A ta dnešní akce je zejména k církevním restitucím. Víte, že požadavek Husův byl chudá církev a že jedna z jeho základních tezí byla, že ti představitelé svědčtí nebo i církevní, kteří nežijí mravně, nemají právo být tím představitelem. Tak proto je to i o církevních restitucích a také z toho důvodu, že my jsme přesvědčeni, že tahle vláda není schopná vypracovat spravedlivý, poctivý zákon o církevních restitucích. My jsme pro odluku církve od státu, jsme pro to, aby se náboženské vyznání stalo čistě soukromou záležitostí. Ale tak, jak je konstruován tento zákon o církevních restitucích, tak tam vidíme jednoznačné prosazení zájmu katolické církve. A to takové, že stát jim přitakává dokonce i na ohodnocení pozemků, které ta církev sama stanovuje. Není stanoveno objektivně, dokonce ta církev nárokuje pozemky, které jí nepatřily. A ještě tady uslyšíte velké projevy o tom, že neměla vlastně už ani v dějinách právní nárok na to vlastní ten majetek a byla pouze jeho správce. Pane doktore, kolik lidí to podepsalo v tuto chvíli? Teď je 10 hodin dopoledne, kolik lidí už to máte pod tu petici za obecné referendum, tak ním... O těch církevních restitucích samozřejmě. O církevních restitucích... Pardon, já se omlouvám. O církevních restitucích tady mají kolegové z Nezákladna. My máme za obecné referendum a už máme trošku delší dobu, tak máme něco přes 4000 podpisů. Teď právě začínáme, lidé se ještě schází, ještě není ani 10 hodin, což má být oficiální začátek demonstrace. Takže podpisy přibývají, ale zatím pojet do tipcích a kolik nevím, nepočítáme to. Děkuju. Prosím. Děkuju, pane doktore, co máš? Vám taky. Děkuji.